Čau lidi, já vás tu vítám dneska u dalšího videa z GTA 5 a dneska je tu se mnou bratr Honza a Adam. Čau. Čau. No Honza, vás. No. Já dobře, tak jdem nastoupit a jdem nějaký skokánky, abych chal. Tak jen za to začátek s mým mystickým autem. Když tak se nedívte, že bratr ten je prdlej, ten je prvního videa a on je prdlej vždycky. To víte, no. A neumí řídit. Tak neumí řídit. Dobře, my jen potřebujeme dojet tady sem, protože ty skokánky jsou vážně nejlepší asi tady. Tak, protože sám bych jako prostě nedojel. Za bílého negra. Bílej černoch. Já vidím auta! Ne, a ne mini Cooperej! Omlouvám se za tuto grafiku, ale na teď to momentálně natáčím přes chuťák, přes něco jiného, nemám přes... Mařijské skilly jsou pohrad výjimečné. Na to teda je, jo. Sej mi toho! To kota na motorce. Hopsa, sáhá. Dobrý děle! Jo, nemluv prostě! Pardon. Je. Ah, mal. Já neposvěřte. Zase to vyšel! Kurva, hodně tě to stavit! No, Honza nemluví prostě. A dneska ještě měl být video s FIFA 15, ale Adam si nemohl přinést ovladač, takže nebude. Bude až někdy příště. Jako video s Forzy, to taky mělo být někdy příště a bylo za 3 měsíce. Jo, Mati, jen se přiznej, řekni, nevím, jak to bylo, slibovalo si, a nakonec to bylo za 3 měsíce. Za 2,5. Koukejte by se ve svým divákům. Je jich jenom 6. Ha, a teď, ty seš? Tak, a teď se rozjedeme pořádně. No ale. Honza by se rozjel líp, kdyby tam jel normálně. Kdyby tam najel. Teďka jde na to šíleně pomalu. Moc pomalý! Jo, moc pomalý. Kobra 11. Kobra 12. To je ta Coca-Cola. Tak to asi chcípnu. Ne, budeme se asi střídat po těch 10 minutách. No, střídat se budeme po 10 minutách. Ty, to si dáš, prdel. Tak znova. Víte, já to od toho opravím. Vždycky funguje. Že jsem se přinesl na postavu. Došlo pití. Pěkný, jo. Není dočítování. Pěkný, jo. Ale je to něco jako... Minecraft byl právě u děvek. Co mi na to řekla Amanda, která je taky děvka, mimochodem. Honzo, neuráží tady cizí lidi. Nehraj si s tím. Bacha na taxikáře. Bacha! Ne, hej, rozjeď se přes to letiště, tam se více rozjedeš. Jo, bacha na taxikáře. Takhle se rozjedeš brutálně málo. Tak z toho taxikářského auta nebylo, jsou fízlové. Jo, to se mi jednou stalo normálně. Jsem ujížděl před asi 4 nebo 3 hvězdičkama. A chtěl jsem ukrást taxík a najednou na mě z toho taxíku vylítli 2 poldové a hnedka mě rozstříleli. A vypadá to, že právě letíme. No, a zaletí, no. Vypadá to, že se stane asi hodně zajímavá věc. Myslím, že tam to buchne a zrovna čumí ten světlačný. Kam to letí? Kam to letí? Ježíši Krista! O, přežili! No. A dneska se mi stalo jeden film, já jsem to zrovna nenatáčel, ale já jsem šel přistávat s letadlem na letiště. A tam bylo někde dopravní letadlo.
Já jsem vůbec nevěděl, kde, slyšel jsem ten jeho zvuk jenom. A ono tam bylo nějak asi 5 metrů šikmo nad letištěm a sejmulo mě křídlem. A pak jsem byl, když jsem osečený. A on taky. Jo, tohle bylo to taky bylo, no? Mhm. Aha. Ono mě sejmulo křídlem, jakoby. A právě přes plot. Cílem není jenom o to, abych ho dal o to celý ze strany, ale to jako... Právě se ti to povedlo. Právě vojíždí slou. Dobře, opravovat to prostě nebudu. Co to je za jump? No, to je tenhle ten. Ale odkud bych taky měl skočit? Honzo. To tam je rozjek přes nějaký ty prdělovy se... To víš. Přímo do auta! Já už to říkám dneska po druhý. Tady, tady pan Jan neumí řídit. Umím řídit ještě víc. Co je tady za ten závod? Ten závod? No. Tak lidi, zkusuj ten závod, jo? Bych neskoušel. 6-20. Jo, mohli bychom to zkusit. Vypadá to jako nějaký pouliční závody. Pochopitelně auto se nám asi opravilo, ne? Neopravilo. Jako pak se neopravilo? Asi ne, tyjo, protože bychom měli jako rozbít jenom auto, mi řekněte. Ne, opravilo. Tak to nebyl dobrý nápad. Mám ještě kdyby se tam sejmuli tam tu babku. Ježíš, to jsou takový svině. Tak tohle nedopadne nejlíp. Ale když to prostě říct Honzo. Nedá, to jsou prostě takový... Divný týpci, bro. Honzo, když jsi nebyl jak to máte jako říct? Je to pravda. Pane bože, co teď to je? Já vím, ale jako pochop, že když já narazím takovou linětka, já to zase jako nechápu. Proč? Pozice šestá. Sáli do kolika přesně čtyřina. Ještě mi řekni, že se jdou dvě kola. No to je taky ty vole. Hele, musím zopakovat. No, on se nemůže prostě. A zase narval přímo do Mini Coopera, viděli jste? Já ty Mini Coopery nesnáším. Prostě Mini Coopery, zloba. Od teďka nesnáším Mini Coopery. A závory. Ne, závory, Mini Coopery, to je takový zlo. Jeden vlak měl si za ně počkat. Pouliční závody, tak lehká věc. Až na ty palmy. Ach jo. A lampy. Já to asi zopakuju. No to asi do prdě, ale nejde! Co? To fakt nejde, fakt to nejde. Honza, máš 2 minuty do přídání. Jsi až už to zprděl? Ne. Aspoň voda teda pátí, no. Ne, čtvrtý. Zvej. Tak to bychom mohli dát na první místo, Honzo, já ti věřím. Předjetí. Pacha zatáčka. A teďka dáš drifta a vymaleš se. Ne. To by mohlo dopadnout dobře. Já bych nemohl, kdyby ho teďka všichni předjeli. Jako kdyby chytli zázračný turbo. Jo, oni se jdou 2 koumanů, dámy a pánové. Tak tohle je teda mystická věc. Ježiši! Haha, tak to je vážně to fail! To je fail! Tak to si děláš fail! Tyhle, ty bys to nedal, kurva, tak drž hubu. Ty taky ne, právě jsme viděli, jak jsi to nedal. Prosím mě, to já to nedal, ty bys to taky nedal, prosím tě. No, ale já bych aspoň nedal tam nahoru. Já nevím, já to přijel, protože to bylo strašně rychle, no. Já jsem měl říct Mini Coopera. Ty vole. Ty, já se to vyseru, kurva, musíte mě narážit vždycky. Honzo. Nemůž prostě. Já to zase ruším, no. Jo, prostě pochop, že žádný autorský práva nemám.
tě. Čau! Ty mě nekousej. Mati, jo, to on nebyl, já to vypadl. On je tady teďka na mínoze pes a teďka mě právě kousl. No, vypadá to zatím dobře. Na třetí a přesně teď druhej. A na první pozici zastane divnej týpek. No tak seš každopádně první. Jestli neuděláš, jestli to nezbořeš, tak seš první. Takové první místo a teďka si to bere do ruky ovladač Adam a to bude hrát další část Adam. Tak já si dám asi jak to vypadá tady tu prostě bunku, ne, to si nedám dělat stranu. A co budeme dělat? Ale... Je doma. Je prostě doma, no. Co pak máš v garáži? Pálí se prostě doma, u televize se svojí dcerou a... A manželkou. Co by asi dělal s manželkou, Amandou. Pálí se u televize, jo. No, úplně. No, možná jo, já nevím. Jo, pálí se u televize. Já jsem nějak to říkal, ale když tam ještě televizní syn. Poplácej, ano, poplácej. A já jdu proskočit oknem. Já bych mohla to po zádech. Já po zadku. No, to, no, no. Víš, že mě tady ženský to rádi nemají. Holky. Myslej na dvojí smysly. Některý holky to prostě rádi nemají. Já prostě... já nepochopím, to že... Tohle video není potřeba. Že prostě tady nemám... Máš. Auto, v žádný rychlý v garáži, ale vezmu si... No, protože tady... Mistr Jan si tady žádný nedává do garáže. Ani nemá koupenou garáž. Jo. No, hlavně, že má letiště. Letiště takhle doší. Zkusíme asi zlíknout s velkým letadým. No, no. Tak jdeme na to. Rychlá zběsila. Rychlá zběsila. Juchu! Normálně. Tohle bych přesně přežil. Jako pře... What the fuck is this? Tak, tam přesně. Vypadá to, že jsem jenom vyspěl auto a tý papě taky, takže to je v pohodě. Mí auto je především. Zdravý, kam zase jdeš? On tam leze. To se nepochopíš, víč? No to nikdo nepochopí, prostě inteligence je... Prostě mimozemšťan. Honza prostě ten musí vyrušovat. Když natáčím, to je šílený. Juhu, trefil jsem se mezi ty dva vosly. A juhu, a to máš přetuněný. Jsi tady vontuní. Co? Jsi tady vontuní. Já jsem mu to netuní. Já vím, když já říkám. Jedem bomby. Neboj. Há, on sere. Há, on díče k nám káša. Počkat. Adam to přejel. Teďka jste tam viděli zase jeho nohy. To jsem byl já, no já jsem musel někam, na to říkat nebudu. Koukám. Že jedu. No těště ještě ani nejseš. Že máš to moc málo vytuněný, to já si tím. Vytunil jsem to úplně plně, takže já si myslím, že to je dost. To není moc rychlý, no. To frankuje novou doč, nebo co to má, tak to je rychlejší, jo. A jsme přijímá. Hlavně mi taky pište do komentářů, jaký hry další by se měl natáčet. Tak jaký pak Aero? No to. A týpe.
Zaparkujeme si svoje letadlo. Flyu 6, jo. Co? Jsem tak něco. Adios, aje, aje. Ty myslíš, že se budeš na tohle? Jo, tohle to psal jeden, nevím kdo, někdo to tam psal do komentářů, že se dá vzít to velký letadlo, takže ho teda Adam bere. No, Martin, já si myslím, že... Psal to tam jako půdíče. To radši nebudu říct. Utíkej, Káčo, utíkej. Utíkej, Foreste. Podívej se na to letadlo. Za co? Co jsem udělal? No za to bouchnutý. Je, počkej, ono nějaký přistává asi, letadlo. Ale za co poměrou ty penga? No za to. Za to, jak si sejmu ten soukromý tryskáč. Počkej, tam bylo letadlo? Jo, jsem se přijímal, kdybys to viděl. Jsi mě tady koukal na ten foťák, který natáčím. Koukal. Pak se podíváš, až to bude na YouTube. Tak si vezmeme asi tohle. Já si za normální, jako... Jaký normální? No, já nevím, třeba jako tryskáč třeba, nebo se... S těma vrtulema. Tady není nic, čím se dá jet, tady je... Tady hangáru. To tebou nikde. Jenže tam jsou prostě ty policajti. A jo, tak jsem tam ten driskáč, no. Tak jo, a nevím, jestli se mi to povede, ale zkusím přijít. No, a tam si vezme tohleto malý, toho malýho Luxora a já pak vezmu to velký dopravní. Jo, to jsem chtěl taky, jenže bohužel soukromý tryskáč Pablbu tam prostě musí překážet tam prostě největšímu gigantovi. No, tak si vezmeme Luxátora. Luxora, správně. Já vím, ale je to vyluxuj. Já hlavně jsem schody. To se mě právě malým povedlo. Luxátor! Luxátor! A to zvládnem, juhu! No, bys to tam přerazil. Zavři kolečka. Kolečka zavřena. A zkusíme potom také přistát s zavřenými kolečkami. Teďka si uděláme malý okružní let. Jo, a dneska si mám přestávat na tým okružní budově. A kurva. Ty máš teda. Juhuu! Dneska si mám přestávat na tým okružní budově. Jo, to jsem už taky nebudovala. No tak to se nepovedlo, no ale to nevím. Takový tím malým letadlem. Jo. No to by se mohli zkusit, tak já už nevím, co budu za těch pár minut dělat. Ale... Jak? Je to prostě to Horlot Adam tak nedomyslel. Jinak se omlouvám, že moc nemluvím, nemám co říkat. Hardcore prostě, no. Dětku, nepí tady tu kávu. Máš se pracovat. Pracovní době ještě pít. Ty vůbec nepracuješ. Jak jste se zvedli oba dva. Ty nepracuješ, ty. Víte ještě ruskou. Víte ještě ruskou. Maminka tě backovala líp. Já vím. Černý huby. Černý huby! To jsou bombeři, bombardáci. Mají zaražený bombardáky nebo co? Vem si toho pohřebáka, jestli tam bude. Vezmeme si pohřebáka, je to velmi silný a žádný... Jo, je tam. Je tady krásná kára. Pohřební auto. Krásná nejlepší na kára, světě. Nejlepší kára. Ale ještě mě ten starý. To mě jezdí, to odvezu na letiště, kde ho vyvrakujou. Juhu! Starouši, neboj, zavři oči, jedeme! Uá, pomoc, jdem! Tak jo. Co tam je jeho žena? Granát, vezmeme si granát. Co tam je jeho žena? A i jeho maminka. Ano, to taky. Bude si dělat? Tam je celá jeho rodina. No teda, lidem si připevňují dárečky na auta. Bum! Něco tam bouchlo. A někdo tě... A už ne. Někdo byl na tebe naštvaný. Ten už taky nežije. Policajtům se samozřejmě... Hrvne. Třem hvězdičkám.
Už vím, co vyzkouším, samozřejmě, že vyzkouším s tímhle krásným pohřebním autem. Jet na ten krásný skokánek u letiště. Za chvilinku, jo? Tak já to jenom zkusím skočit a už po mě šijou. A už jsem tady. Skočí a dám a pak mě to dá. Já tam skočím a hnedka to dám. Samozřejmě Matěj. A jestli vůbec na ten skok se dostaneš? Vždyť už jsem ta a sakra. Já už ty jenom. Vždyť tam jedu jen naproti fízlova. No, já vidím. Mají tě rádi, že ti jezdí na prvě. Jupi. A tak tohle vypadá nádherně. Oni skáču za tebou, ne? Jo, krásně, dopadnu to. Dobre. Co? Proč teďka už je? Ještě se skočí do hlavy. Víš, on za to měl díl, ale... Pěkně na motor. Tak, už to dávám Matějovi. No, teďka to mám zase já. Matějovo. A já nechci mít fízly, takže se toho zbavím. Wow, a letíme. Oh yeah. Lalalala. Hej, Makarola. Tonzo, nespívej si. Hej, Makarena. Jsme zase tady. A vidíte to, jak se polepšil? Jen jsem na ní naskočil a už pracuje. Už i ty divný... Mohl bys občas Matěj ukázat i parašutinka, ale zase nechceš to. Třeba na té motorce. Tak třeba můžeš vyskočit z toho velkého letadla a ukázat parašutinek. A pěkně nakonec Oh, no, paníč. To si přesně zasloužil. Bombardáci jdou po tobě. Bombardáci z Mafie dvojky tě přišli navštívit. Ale Mafie dvojky, taky máme dobrá hra. A že... Od Dana Vávry. Českého týka. Zrychnova na knižku. To jsem říkal. Neříkal. Bacha, já to věděl. Honzo, víš, co bych nechtěl? Co? Mý disconnect. Jo, no. To si nespraví. To nespravíš. A jo. Nespravíš. Já vůbec nikdy jsem zkoušel ten letecká škola, ale je to docela jako hardcore, protože když se nám prostě letěl poprvé do prvního checkpointu, tak prostě failit, jo. Prostě, jedeme na to velký letadlo a pak z něho třeba můžeme udělat i ten parašuting, který ne. Mám bacha na soukromý tryskáček, který je prostě pletou. Jaký si vezme modrý nebo červený? Červený. Je tam, Tak a teďka už zlítáme s tímto letadlem. Ne, ještě seš na to. Matěj, myslím, že tam nechceš moc slyšet. Říkajíc křičet. Ují. Ale to budou hezký turbulence. Vážně, jestli přistaneš na té nejvyšší budově. Tak s tímhle tím rozhodně ne. Pod mostem to nem. Tak to už nechci, vezmu mezi ty dráty.
Myslím, ty dráty to vezmu. Že tam jsou další? Co? Tam bych se vešel. Ježiš, já se toho nebojím. Já taky ne. Co? Ježiš, já tady čumím na někoho jinačího. Padlo to výborně. Jsem jen trochu šoku. No, jak jsem umřel, no. Se nic neděje. Počkat, Honzo, ty jsi umřel? Já teďka nehrál, hrál ty komáčky. Jako poprvý, když hrál, tak jsi umřel, ale to ne. A-a. No, takže jedinej, kdo neumřel je, to si jim tady, Honza. Ano. Jo. Jen jsem párkrát umřel s autem. A proto je taky trapnej. Tak pojď. Dáš si boj, nebo to je ženská? Nejí trapné. Dáš si boj, dáš si boj. Vypadá, že skočí do hry. To je bombaďák. No a co, dáš si boj, dáš si boj, dáš si boj. Dáš si boj. Vytáhni na něj překvapení. Dáš si boj. Dáš si boj, jo? Jo? Tak překvapení. Pouka, překvapení. Dej mu svojeho čepku. Stejně byla trapná. No, no. Přesně. Král sám. Jsi tady pro tu helikopteru, jestli tady je. Ne, já jdem nespět na stavně schovával. Co to? Já ani to spět neříkal. A je na nás někdo pěkně naštvaný. Asi chce vidět to překvapení. Co ní kopíš do, co kopíš do hlavy ty? Chceš vidět to překvapení, že jo, píku? Tady přílej. Mojku, pak. Pořebný vůz, nejlepší. Uvidíme, jestli to odsune. Jo, jeď se, Nitko. Jeď tam. Mokro. Pořebný vůz, nejlepší vůz. Jdi, ne? Já myslím, že jsem tady pobyl pesarou. No ještě mě zabij. Kde máš ten rotač? Teď si vzal s sebou. Když stoukneme se na nějaký auto, jestli tady pojede? No, žádný nejede. Ty lidi, jde mi tak uměřat, rychle. Popožeň ho a jde rychlej. Jeď. Musíš ho popohnout. No já myslím, že tam zůstane stát s tím rotačákem. No už tě jedu naproti, já bych si to jel. Ženská. Paní bábo, to je teďka moje. Chceme si značku. A vyběrem značku. A no, se nevypadá to zrovna dobře. Spoldama za zadkem. Ježiši Maria. Stres. Ty, au. Už po druhý, dobře. To byl po třetí už. Fuj. Po třetí? No, jenom jsem se chtěl zbavit těch policajtů. A jo. Ten ksich, tyjo, to byl úplně zakrvácený. Zakrvácený ksich, ty. Jak už ono tačíme? Koko. Tak teďka toho trošku srovnám. Jinak. No a tohle to už by asi bylo pro tohleto video všechno. A ještě po, pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte like. Ale ne. Jestli jste nedali, dejte odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau. Čau.